Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Hovoru ze země. V dnešním dílu si všichni připravte ze svého příborníku lžíce, protože je budeme ohýbat. A kde ohýbá? Budeme je ohýbat společně s Mirkem Vojáčkem. Přesně tak. Takže vítejte u dalšího dílu Hovoru ze země. Budeme se bavit o neexistenci a o tom, jak to vlastně všechno jako může fungovat a jak to vlastně nemusí fungovat. Já jsem to řekl dobře, že jo? No a my vám děkujeme za to, že nám posíláte příspěvky, že nám píšete hezký komentáře. A kdo bude chtít, tak nám může přispět buď na náš účet, a nebo na Donio. A moc děkujeme. Děkujeme, že se spolu podílíte na hovorech se země. Moc nás to těší a jsme za to moc rádi. Tak a my jdeme na Mirka Vojáčka, protože on tvrdí, že si realitu tvoříme sami. Přesně tak. Tak jo. Tak jdeme to. Ráno po silnici šedé, chlapec otcem oslav vede na trh k městu. Šťastnou cestu volá jezdec, pěšky jdete, proč si někdo nesednete, což pak vám to rozum nedá. Na oslažce hošík sedá, otec pak jde vedle pěšky, dohonili povoz těžký. Voska volá z pravé strany, i ty kloučku nekáraný, bodejž by tě kopla husa, mladý jede starý klusá. Synek slezl, prachem břede, na oslu teď otec jede, i toť nesitelnost velká, ozvala se mladá selka, po návratu ze svých polí, synka jistě nohy bolí, odstůně to mladé, malé robě, na to vzal ho otec k sobě, jeli dále. Neznabozy, křičel kmet, jenž pásl kozy, máte-li pak srdce v těle, vždy jste zvířat mučitelé. Otec a syn na ta slova slezli a šli pěšky znova. Dobrý den, vážení přátelé, diváci. A vedle mě začíná další díl Hovoru ze země, Mirek Vojáček. Tak jo, a vedle mě je host Mirek Vojáček, říkám to dobře? Jo. Tak, a kdo je Mirek Vojáček? Mirek Vojáček je. Teď se tady rozkládá na zemi. Ano. Tady to je záludná otázka. Je, no já to mám rád. A je to taková jako, myslím jako k tomu tématu, který asi možná dneska tady budem si povídat. Protože když to začneme rozebírat, tak zjistíme, že nejsme schopni říct, co vlastně jsme. Mm-hmm. Jo, protože všechno, co jsme, tak vlastně jsou nějaké představy, které o sobě máme, nějaké vzpomínky na sebe, něco, co nám někdo řekl, že jsme. A když to všechno opustíme, tak nakonec zjistíme, že jenom jsme. Mm-hmm. Takže vlastně ty se zabýváš kvantovou opravou, je to tak? No, zabývám se tím, že učím lidi, jak se zbavit nějakých jako podvědomých problémů, který mají. Jo, to znamená, že cítím se blbě, něco mě bolí nebo mám nějakou nemoc a to mám vždycky nějaké jako příčiny a ty příčiny se dají najít v podvědomí, takže to najdeme, opravíme a je to. No, to se dneska tak vlastně jako hodí, že dneska vlastně jsou skoro všichni nemocní, tak vlastně to máš asi hodně práce, viď? Nemocní jsou všichni, no. A teď je otázka, jako je, kdo chce, kdo se z toho chce dostat. Jo. To je vysloveně jako jenom pro lidi, kteří se sebou chtějí něco udělat, protože nemůžeš zachránit nebo opravit nebo uzdravit někoho, kdo jako si v tom libuje v podstatě. Jo, ty jsi řekl, že kvantovou opravu lze změnit hmotný svět, pokud se pamatuju dobře. Přesně tak. Můžeš nám to nějak jako osvětlit? No, každý ten svět, řekl bych to jako asi opačně, nebo musíme se na to podívat úplně opačně. My tady když koukáme z toho hmotného světa na ten zbylej svět, který není tak viditelný, a myslíme si, že to nejdůležitější je ta hmota. Mm-hmm. Jo, tohle to tělo, všechny ty věci, které máme okolo sebe, koukáme na to, šaháme na to, nějakým způsobem to zakoušíme.
A myslíme si, že to je jako to hlavní a ten zbytek, který už tolik nevnímáme, to jsou podružní věci, to znamená myšlenky a tak dále. Jo. To už tady není tak, to není tak důležitý. Mm-hmm. Ale my si musíme uvědomit, že celý tenhle ten svět je vlastně prázdnej. Mm-hmm. Ten svět už desítky tisíc let lidi vědí, že prostě nejsme schopní najít jedinou částečku hmoty. Mm-hmm. Jo. Moderní fyzika už na to přišla taky, ale prošla prostě až následně. Jo. Ale protože je to věda, tak teď jako se tím, teď to lidi jako slyšej a rádi se to dozvídají, ale ta informace, že nic neexistuje, mm-hmm. že všechno vychází z něčeho, co ničím není, mm-hmm. tak tahle ta informace už je tady prostě nekonečně dlouho. A my se musíme vlastně dostat do toho bodu, kde vlastně opravdu jsme, mm-hmm. co jsme. Protože mm-hmm. Tam je ta základní zkušenost. Mm-hmm. A teprve z této základní zkušenosti vyrůstá všechno ostatní. Mm-hmm. Jenom si představ. Aby jsme tu zkušenost zažili, tak potřebujeme se jenom všeho zbavit. Nic víc. Jak to uděláme, že se všeho zbavíme? Jak jsem říkal, všechno jsou jen představy. Mm-hmm. Tak stačí, když ty představy na chvíličku pustíme. Jo? Takže teď jenom na chviličku. Já ti řeknu, co nejsi. No. A ty všechno, co nejsi, na chviličku pustíš, jenom tak jako odložíš. Dobře. A uvidíme, co zbyde. Jo? Dobře. Já ti můžu říct se 100% jistotou, že nejsi tohle tělo. Mm-hmm. Ani žádná jiná forma v tomhletom světě. Jo? Mm-hmm. Takže jenom tu představu, že bys byl tímhletím tělem, nebo jakoukoliv jinou formou, na chviličku pust. Mm-hmm. To nech bejt. Pouštím. Nejsi žádná myšlenka. Nic, co se ti honí hlavou, žádná vzpomínka, nic takového nejsi. Mm-hmm. Jo, takže i to, že by si byl jakoukoliv vzpomínkou, myšlenkou, tak to na chviličku pust. Mm-hmm. Nejsi žádným prožíváním, žádnou emocí, žádným pocitem. Tak i tuhletu představu, že by si byl jakýmkoliv pocitem, taky na chvilku pust. Mm-hmm. Nejsi žádný pohyb, nic, co se hejbe, pulzuje, vibruje, to nejsi. Takže i tohle tu představu na chviličku odlož. Mm-hmm. A teď, když jsi vlastně odložil to, že by si byl jakoukoliv formou nebo tímhle tělem, mm-hmm. to si nechal být stranou. Nejseš ani myšlenkama. Mm-hmm. Ty taky jsou pryč. Nejseš ani pocitama. Nejseš ani pohybem. Tak teď mi řekni, co zbylo. Nic. No, teď jenom tak pozoruje, kde je to nic. Je v nějakém určitém místě? No, je vlastně jako... No, nic prostě. Jako. Mm-hmm. Má to někde nějaký začátek? Ne. Má to nějaký konec? Ne. Mm-hmm. A když teď si jako uvědomíš tohleto nic, odkud si to nic uvědomuješ? No, jako... Tady odsud jako. Tak tuhle tu představu, že by to bylo tady odtaď, pusť. To mm-hmm. taky zahoď. A odkud si to uvědomuješ teď? Odnikuď. Mhm. Odnikuď a odevšad, že jo? No. Mhm. Tak teď jsme se dobrali k tomu, co jsi. Co jsme. Jsme něco, můžeš... Teď ti dám takovou záludnou otázku. No, tohle je tvůj základní stav, to jsi ty. Ano. Když jsi tímhletím stavem, jak se jmenuješ? Nijak. Nijak, výborně. To jsme potřebovali. Můžeš o sobě říct něco jistýho? Ne. Mhm. Takže vlastně můžeš o sobě říct nějakou vlastnost? Taky ne. Mhm. Takže když se ještě tím stavem, vlastně nejsi, a co o sobě můžeš říct s jistotou? Že neexistuje, že nic není prostě. Mhm. A odkud si to uvědomuješ? Od nikud. To je právě přesně ono.
My víme, že tady jsme. Jo, ten pocit existence tady je, že jo. Existuju. Mm-hmm. Jo, pozoruju to, existuju, ale nemůžu vlastně se najít. A tohle to je jako velmi jednoduchý způsob, jak se potkat se svým božstvím. Mm-hmm. Protože tohle je všechno. Z tohohle toho bodu všechno vyrůstá. Tohle to nic, který nemá začátek, nemá konec, rozprostírá se od nikud nikam, nemá to žádný jméno, nemá to žádnou hodnotu, žádnou formu. Tak vlastně tohle je náš potenciál, který dává možnost vzniknout všemu ostatnímu. To znamená, tohle je, my to nazýváme jako vědomí, ale když tomu dáme jméno vědomí, tak už to vlastně degradujeme. Jo? Už tomu zase dáme nějakou nálepku. Jasně. Ale vlastně z tohohle toho základu vyrůstají nehmotné formy. Jo? To znamená myšlenky, pocity. A ty dávají zase příčinu k tomu, aby vznikly hmotné formy postupně. Jo. Takže není důležitá hmota, na kterou se koukáme, ale je důležitý ten základ, z kterého všechno vyrůstá. No jo, a když ten základ vlastně je jako nic. No, ale to je právě ten kvantový potenciál. Díky tomu ty můžeš vytvořit cokoliv. Mm-hmm. Sice to není tak jako jednoduchý, jak bychom si přáli, protože máme nějaké své omezení s ohledem na to, že jsme nějaký individualizovaný vědomí, ale ten jakoby ta tvorba, ten proces tvorby je vlastně nám daný, protože my vlastně jsme 100% propojený s kvantovým polem. My jsme kvantový pole. No a co teda jako pro tebe je vlastně kvantové pole? No jenom tohleto. Takže to je vlastně nic. Jenom nic. Takže vlastně kvantové pole je vlastně nic. Jakmile je tam jediná představa, tak už to není kvantový pole. Už je to něco, co je v kvantovém poli. Takže vlastně takže když za toho chodí lidi, nebo když máš takhle ty přednášky a tohle, tak ty vlastně lidem říkáš vlastně, že nic vlastně není. No, ta zkušenost, že nic není, to může prodělat každý, jo. Ono totiž jde o to, že když nějak tohleto zakoušíme, tak jako se dostáváme vlastně k tomu, že odpadají určitý jako třeba nepříjemný stavy prožívání, protože zjistíme za čas, že vlastně všechno je jenom jako hra. Jasně. Všechno je hra prostoru. Mm-hmm. Můžeme to nazvat i iluzí? Je to iluze. Je to mára. Mára? Mm-hmm. to mě těší, že... Mára byl bůh podsvětí indický a ten vlastně drží všechny bytosti v tom vnímání hmoty, v tom prožívání pozitivních a negativních zkušeností. Vážně, fakt jo. Jako Mára, jo. Jestliže překonáš Máru, dostaneš se do stavu své podstaty a jsi vysvobozený. Tak to je krásný. Dostaneš se natrvalo jakoby do tohoto stavu, kterému jsme se jako na chvíličku dostali. No a tady jde o to, že pochopit, že kvantový pole je tohle. Jakoby tohle nic. To nic. Tohle nic a něco zároveň. Jo. Ano. A my v tom kvantovém poli nějakým způsobem tvoříme na základě snů, na základě myšlenek. Jsi řekl, mě to velmi zaujalo. Snů. No. Každá myšlenka je vlastně sen. Jo, ať je vědomá, nebo nevědomá, nebo ve spánku. Jo, je to prostě jenom snová forma a na základě těch snů, které se v nás odehrávají, tak se vlastně vytváří všechno ostatní. A ty sny buď můžou být krásný, anebo můžou být hnusný. Ano. Ale většinou je to namíchaný tak, že víc je hnusných a míně těch krásných. Kdo nám posílá ty hnusný sny? Nikdo, to prostě se tvoří. To se tvoří samo od sebe. Jako. Jo, to se prostě tvoří samo od sebe.
Takže to nikdo jako nevytváří. Prostě. Nikdo nám to neposílá. Není tady žádný jako viník, který by nám jako, který bychom označili, to je ten Mára, který tady sedí a teď jako naladil tuhle tu frekvenci a my prostě jsme v hrozných špatných stavech. Jasně. Takže si to v podstatě vlastně vybíráme. Nevybíráme. Taky ne? Myšlenky prostě přicházejí a odcházejí. Jo, to je základní vlastnost vědomí, že dává vzniknout formám a ty formy, když tady chvíličku zůstanou a nic s nima neděláme, to zase zmizejí. Jo, ale je to tak, že je to jako generování na principu, dejme tomu, náhodných čísel, aby jsme tomu rozuměli. Jo, že prostě jede to jedno za druhým a nedá se to zastavit. Jasně. Myšlenky mají lidi v tomhletom podmíněném stavu a mají i budhové. Jasně. Jenom je rozdíl v tom, že my jim dáváme 100% důležitost. Ano. Buddha to bere jako dobrý for, který se tady odehrává. Já si to taky myslím, že to je celý vtip. No je to vtip. Je to celý vtip. Jde o to prostě nebrat to vážně. No jasně. Protože tyhle ty zkušenosti, když se dostaneme sami k sobě, to je právě jako to, že my nejsme někde jinde. Jo? My se dostáváme sami k sobě. My zahazujeme vlastně ty svý jako představy a konečně rozpoznáváme sebe jako nekonečně tvořivou sílu. Jo. A to nám jako dává vlastně neuvěřitelnou svobodu nakonec. Dá se říct, že naše těla jsou něco jako přijímače? Naše těla jsou v podstatě automatický sondy, který vědomí vytvořilo, aby ochutnávalo tenhle svět. Z mnoha různých pohledů a z mnoha různých nastavení. Jo, vědomí vlastně vytvoří individualizovaný proud, který oživuje tohle tělo a skrz smysly vnímá prožitky. To je zajímavé. Teďka schválně jako budu znít jako člověk, který je úplně jako, který to slyší poprvé, jo? Ale to taky jako často někdy i zaznívá, tak ti to taky položím tu otázku a ty na to máš jako jaký oprávnění, že to můžeš jako tvrdit? Já mám oprávnění toho, že jsem to zakusil, nic víc. A jak jsi to zakusil? To může zakusit každý, tak vlastně jsem tě do toho stavu dostal poměrně snadno a rychle. Ale když někdy se stává spousta diváků bude mít určitě svoji zkušenost s tím, že jdou na procházku a najednou vidí nádherný západ slunce a v ten okamžik prostě všechno odpadne a oni jenom jsou. Jo. A je to nepředstavitelně dokonalý prožitek, který si budu pamatovat celý život. Jo. Někdo se do toho dostává díky nějakým praxím třeba. Já léta medituju a plus teda dělám ty svoje kvantové opravy, kdy jako to, co nás jako nějak omezovalo, to, co nás trápilo, tak vždycky jsme se snažili přijít na to, proč to je a opravit to. A nějak ta kombinace mě vedla do toho, že jednoho rána jsem se probudil a teda ten svět prostě byl jiný. Byl úplně jiný, jako najednou to bylo všechno pryč. No a když takhle jako děláš ty terapie s těma lidma, tak jako co ti ty lidi říkají na to, když jim, jako co ti na to jako říkají, když jim říkáš vlastně, že jako nic není? Ne, to se musí zase pomalu. To zase musí. Jako to můžeš lidem, kteří jsou jako v blbých pocitech jako sice říkat, ale to je jenom hloupá teorie pro ně, která nemá vůbec žádnou hodnotu. Dobře. To znamená, že ty musíš mít nějaký praktický postup k tomu, aby oni se zbavili svých nepříjemných pocitů. Jo, takže my používáme právě, já jsem tady šel právě k tomu, k té podstatě, protože z té podstaty vyrůstají i pocity. Ano. Jo, a ty pocity, když tady jsou, tak já jenom svojí pozorností, jo, to, co zůstává v tom, co jsem, je pozornost. Jo. Vlastně uvědomuješ si, že jako seš, ale a to je tvoje pozornost. A ty tu pozornost můžeš na něco upřít, třeba na pocit. Takže jenom tím, že se na ten pocit zaměříš, ano. A máš myšlenku, že se to má opravit, ano. Tak ten pocit zmizí. Jo. Jako, to je jakoby to pravý tvoření, nebo jakoby tvoření v tom kvantovém poli.
Jo, kvantový pole je vědomí a já jsem ten, kdo poukazuje na to, co se objevuje a můžu to rozpouštět klidně. Mm-hmm. Takhle jednoduše. Takže když někdo přijde ve špatným stavu, tak jenom se bavíme o tom, co se s ním děje, mm-hmm. Jaký má zkušenosti, dostáváme se do nějaký vzpomínky a tu vzpomínku procházíme a on říká, co mu tam vadilo a ty pocity, které se tam objevují, tak prostě jenom tím, že o něm víme, o tom pocitu a řekneme opravit, tak ten pocit se opraví navždy a zmizí. To je pěkný. Je to jednoduchý, protože ta naše podstata je neuvěřitelně jednoduchá. No. Jo, tam není nic složitýho. Nenajdeš nic složitýho, žádný šroubky, žádný kolečka, žádný převody, které by do sebe zapadaly. Mm-hmm. Prostě jenom jsme. A z toho nic vlastně, to jsou tady tyhle ty nekoneční dokonalé formy. To jsem se tě chtěl zeptat, já třeba, říkáš jako, že nic jsme, a že nic jako nejsme nebo takhle, ale třeba já, když si dám jako takhle ruce, a často, když třeba takhle jsem někomu pomáhal, jako třeba jako, to nazvám třeba alternativní léčení nebo něco takového, tak takhle třeba jsem dal jako ruku a vlastně já cítím jako to teplo, mm-hmm. Z těch rukou, který si dám třeba ty ruce, jo. Mm-hmm. Prostě cítím jako teplo a jako to prostě někoho takhle třeba 10 cm, 20 cm, 30 cm, ten člověk to cítí. Mm-hmm. Co to teda jako je, když vlastně... No, to je potom jakoby projev určitých vlastností, který jako mysl na těch dalších úrovních má. To znamená, že jak se začnou vytvářet formy, začne proudit energie. Mm-hmm. Jo, a to jsou jenom projevy vlastně energie. Jo, různý druhy energie, který prostě tady proudějí. Mm-hmm. A my je buď jako vnímáme, nebo je někdo jako pařes a nevnímá to. Jasně. Ale i tak to tady je. Řekl se pařes. No. Jestli jsem to přeslyšel. Jako. No. To je takový buddhistický terminus technicus. Jsem vnímavý k energiím jako dubový pařes. Jo, to je, jasně. No, chápem se, že prostě někdo to víc vnímá, no, někdo mý. No, jasně, no. To právě někdo to cítí, někdo to necítí a jako to je zase založený na nějakých jako našich zkušenostech. Protože si musíme jako uvědomit, že tenhle ten svět je světem karmický vize. Aha. Co to znamená? Karma, obecně lidi to znají nebo slyšeli to a dělá se z toho velký jako... jako velký strašák. Jo. To, že ne tě karma. Šest trestající zákon vesmíru. Jo, teď se na mě špatně podíváš a zítra tě srazí prostě nějaký meteorit na ulici. Jo, to máš za to. Ne, prostě karma jsou jenom citový dluhy. Rád bych jako úplně všechny uklidnil, že prostě nic jiného než citový dluhy tady v tom světě neexistuje. To znamená, já udělám nějaký čin, který si vyčítám. Nebo já udělám nějaký čin, který mi někdo vyčítá. Mm-hmm. Jo. A vytvoříme vlastně jakýsi energetický napětí, protože pocit je energie. Mm-hmm. Jo. A tyhle ty energie vlastně na sebe nějak působí. Mm-hmm. A ta energie my prožíváme jako emoce. Mm-hmm. Jo. Takže je to vlastně prožitek, citový prožitek. Já mám pocit, že jsem ti nedal dostatek lásky a tak si myslím, že to musím prostě všem na světě splatit. Jasně. Jo. A v tomhletom modu potom jedu. Vytvářím prostě situace, které mi utvrzují v tom, že prostě furt někomu dlužím nějakou pozornost třeba. Mm-hmm. Na základě právě toho, že je tady nějaký základ, jo, to znamená nějaký čin, já potom vidím ten svůj svět. Mm-hmm. Ten svět je buď dokonalej, skvělej, úžasnej, anebo je tak jako na půl, ano. Anebo je úplně hnusnej. Mm-hmm. Jo. Ale to je jenom vize mý mysli. Mm-hmm. Jo. To je karmická vize mý mysli. Na základě právě těch... činů, který jsem prostě od času bez počátku naschromáždil, toho, co si vyčítám nebo nevyčítám, nebo je mi vyčítáno a já to nějak jako vnímám, tak já vidím tenhle svět. Mám prostě jakýsi filtr přes oči. Hmm.
To, že každý jsme na nějaký úrovni uvědomění nebo vědomí, na to přišel David Hawkins, nebo lidi to asi věděli, ale nikdy to tak jako přesně nepojmenovali. David Hawkins byl americký psychiatr, který ho zaujal Solovej test, který jako používám třeba při těch jako našich kvantových opravách, k tomu, aby jsme se dozvěděli, kde jsou uložené ty problémy v našem podvědomí. Mm-hmm. Jo, je to úžasný vlastně prostředek k získávání informací. A jeho to zaujalo, že jako se tam získávají informace, a chtěl vědět, jako na jakém principu to funguje. A tak začal dělat vědeckou práci, která trvala přes 20 let, mm-hmm. od roku 80 a mm-hmm. skončil někdy po roku 2000. Mm-hmm. Vzniklo řada knih na to téma od něj a on přišel na to zároveň při tom výzkumu, že úroveň lidského uvědomění je měřitelná. Mm-hmm. Jo, a stanovil teda nějakou stupnici, kdy ta stupnice je tisícibodová a na tom vrcholu té stupnice jsou bytosti, které dosáhly plné realizace, osvícení. Mm-hmm. Jo. To znamená, že prokoukli tu iluzi tohohle světa. Mm-hmm. A pak vlastně vytvořil ty jednotlivé stupně a teď jako nám to dalo najednou odpověď, nebo dává nám to odpověď na to, proč se některý lidi chovají tak, jak se chovají. Mm-hmm. Jo, protože oni se chovat jinak nemůžou, protože to je jejich vize toho světa, který vidějí. Jo, někdo neustále bojuje. Mm-hmm. Jo, někdo není schopen jít ani do práce, protože prostě nic nemá cenu. Jo, každý je prostě na svý úrovni vědomí. Jeden je na úrovni apatie, druhý je na úrovni hněvu. Jo, někdo, pro někoho je teda ten svět strašně nebezpečný. Jo? Za každým rohem číhá nějaký nebezpečí, celý svět je na pokraji katastrofy. Ten je na úrovni strachu. Jo, a on není schopen vidět ale nic jiného, jenom teda ten svůj svět. Mm-hmm, takže vlastně to je to vědomí, který se v podstatě zažívá ty různé zkušenosti. Jo. Vědomí je prostě čistý nepopsaný list, ale z úrovně té individualizace najednou začne jako rozlišovat a sbírat zkušenosti a na základě těch zkušeností vlastně kouká na ten svět a ty zkušenosti vlastně jsou tou hrou konečnou. Když se lidi ptají, proč to tady je? Mm-hmm. No proč, no? Aby se to mohlo odehrávat, je, pro nic jiného. Jasně. Vědomí prostě sní nekonečné množství možností. No dobře, takže když někdo má s něčím jako problém a chce ho jakoby vyřešit, nebo jinak. Teďka jsme v roce 2021, mm-hmm. v době nekončící jakoby pandemie, mm-hmm. a jak teda přistupovat k tomu, jak, no jasně, k tomu vlastně přistupovat teda, jako když já bych teďka se budu no to teda... To je právě budu, to, že... Poslouchej mě, no. Teďka budu jakoby mít tu roli toho, já si myslím, že by tohle mohlo pomoct jako mnoho lidem, že jsem teďka jakoby vystrašený a teďka mám prostě jako, je tady teda jakože virus, jo, a tady tyhle věci a co s tím jako mám dělat? Jak bys mi teda poradil z tvého pohledu a v tvým oboru, kterým ty se zabýváš? No, my můžeme právě z této své úrovně pracovat jenom s tím svým prožíváním. Nemůžeme změnit svět. Jo. To si musí jako každý uvědomit, že měníme jako ten vnější svět, můžeme měnit jenom pokud k tomu máme nějakou moc. Jo? Pokud jsem prostě premiér, tak mám větší moc, než když jsem prodavačka v Albertově. No, no, dobře. Jo, to prostě mám jako, je tam rozdíl. A k tomu musíme takhle přistupovat. Takže můžu dělat jenom to, co na co mám jako nějaký vliv. Ale 100% vliv všichni mají na svý prožívání. Mm-hmm. Jo, tam je skutečná svoboda. Mm-hmm. Jo, nemáme vnější svobodu, ale máme vnitřní svobodu vždycky. Mm-hmm. A můžeme, to znamená se zbavit jako všeho, co mě jako vadí. Jo, to, co se děje, bude dál, ale můžu být jako nestranným pozorovatelem, který si říká, tyjo, to je zajímavý, co se teď děje zase a nemusí se mě to dotýkat. Jo, vím, že je to špatný. Nemaluju nic na růžovo, jo.
ale prostě nemusím v tom být jako až po uši ponořený svýma emocema. Dobře. Dobře. A... Jo, získat nadhled, získat jako svobodu v tom, jako co budu řešit nebo nebudu řešit. Dobře, no tak zavřu mi okres a nebudu moct jet na kole nebo na koloběžce do... To jako ten zákaz tam sice je, no ale když si vyřešíš ty pocity, že nemůžeš nikam, že tě budou kontrolovat, že se s nikým nechceš bavit, že jsi naštvaný, protože ti prostě někdo něco přikazuje, že nevím ještě co, jo, prostě těch pocitů tam bude prostě 50, tak když toho všeho se zbavíš, tak ne, že nepůjdeš na kolo, ale asi na něj půjdeš, ale buď se jako tomu s těma policajtama nakonec zasmějete. Jasně. A nebo prostě si řekneš, jako co bych stresoval je nebo sebe, tak pojedu tamhle tou polní cestou. Jasně. A obědu je. Jasně. Jo, najdeš si nějakou svoji cestu, která ti nebude jako, která ti přijde jako normální nebo příjemná. Příjemná. Takže v momentě, kdy prostě si to takhle nastavím, no. Kvantově si to opravím, jakože, ale teďka jako vážně, no, že opravdu no, prostě jako si to, no. Jako ty pocity si dám jako pryč, odstraním si je, tak se mi vlastně vytvoří pak jako teda jiná ta realita. Jasně. Ne, protože, opravdu vážně. No, tak to je, protože ty pocity jsou jenom indikátorama jakýsi podvědomých programů. Podvědomý program je vlastně programem fungování. Jo? Tak jak je vytvořený, tak my, je to program, který mě nutí dělat nějaké věci furt dokola, nebo vytváří jakousi realitu, která se pořád třeba opakuje. Každý to zná, že jako si říká, jako, proč se mi tyhle ty věci dějí pořád dokola. Ano, no, protože mám podvědomý program, který jakoby přitahuje do mýho světa tyhle ty situace. Mm-hmm. Jo, abych to znovu a znovu zakoušel. Mm-hmm. A není to proto, aby jsme jako aby jsme hledali jako proč jako tu aby jsme našli tu odpověď jako proč to tak je. A aby jsme se toho zbavili. Jasně. Jo, vědomí vytvořit jakousi pojistku v tom, aby jsme neupadli do úplného chaosu. Ano. Že se chce samo jako probudit. A všechny tyhle ty blbý pocity, které nás k tomu chaosu jako vedou, ano. Tak ono nám nastavuje a nutí nás, aby jsme je vyřešili, aby jsme se jich zbavili. Takže lze říct to, že to, co se vlastně odehrává, a může to pro některé lidi znamenat, že to je špatně, je přesně ten důvod toho, aby jsme se ještě víc probudili, to vědomí, no, aby se probudilo. Jo? Každá nepříjemná zkušenost je jenom k tomu, aby jsme překonali ji a šli dál. Jo? Aby jsme to prostě zahodili, aby jsme to nechali za sebou. Jo? Takže i ta zkušenost, co je tady teď, tak je jako velká šance k tomu, aby lidi prostě si řekli, jako už toho mám dost, tohle to mě nezajímá, tohle to není můj svět, takovýhle svět já žít nechci. A vytvoříme si, nebo půjdeme za tím, co chceme. Jo. A o nic jiného nejde. Není to o tom, jako, proč, co jsem udělal a co mám pochopit. No pochopit mám, že se to mám zbavit, nic víc. Jo. Protože každý ten pocit je jenom o tom, že se mám zbavit. Jasně. A je to jednoduchý. Jo. Je to jakási naše jako přirozenost. Protože, jak jsem říkal, z vědomí z toho nic najednou jako vzniká pocit nebo myšlenka, kterou prožíváme, a když ji nedáme pozornost, tak ona automaticky se zase v tom vědomí rozpustí. A přijde jiná, jo? Jako se generuje jedno za druhým. Ale když se toho chytnu a začnu to řešit, tak vytvořím ten podvědomý program, který se ukládá do nějakého osobního informačního pole a to je tam prostě potom uložený navždycky. Mm-hmm. A já to můžu udělat tak, že vlastně jenom si uvědomím, s jakou myšlenkou je teda ten pocit spojený. Jasně. A když to nějak pojmenuju, tak ho můžu nechat odejít nebo ho opravit. Mm-hmm. A odejít, to je prostě právě nastavení toho přirozeného procesu, kdy to tady bylo, objevilo se a zase to zmizelo a já jsem to zastavil. Mm-hmm. Jo, takže to zase nechám jít, aby se to rozplynulo. To je zajímavý.
to dobré. Jsou to jako, není to nic, co bychom se museli naučit, je to něco, k čemu se jenom potřebujeme vrátit. No, to je hezký, ale. Jo, není to jako něco, co by bylo jako zvenku dodaný, ale je to jenom naše přirozenost, kterou si máme. Potřebujeme jako připomenout. A všichni to v sobě máme. Každý umí opravit jako jenom pouhou myšlenkou pocit někoho jiného nebo svůj pocit. A taky umíme třeba ohýbat lžíce, viď? To umíme, no. Umíš to? Já nevím, jestli to umím. No ukaž to, co to... Co je to takový postup, který ukazuju na... Nebo ukazoval jsem na večerních představeních jako síla mysli. Příklad vlastně toho, tý síly našeho záměru. Je to znamená, že já vytvořím záměr, že se má nějakým způsobem jako změkčit kov. Jo. Tady ta žice je taková docela jako bytelná. Si můžu představit třeba, že to je vir. Jo. Že je to třeba vir. Jo. A já musím vytvořit teda podvědomý program, nebo program, který to vohne. Samozřejmě, že k tomu budu používat sílu, ale ne takovou, jako... Já ti to zkontroluji, můžu? Můžeš. A povídej. A podvědomý program vzniká tak, že mám myšlenku a k tý připojím energii. Mm-hmm. To je všechno. A to je ta energie, o které jsem mluvil třeba s těma... To je i ta. Mm-hmm. Ale energie nejčastěji, kterou používáme, tak je energie tělesná nebo životní. Jo? Ano. A ta se projevuje pocitama. Dobře. Jo, to znamená, že jestliže chci, jako my automaticky vytváříme vlastně záměry tak, že máme myšlenku a teď to prožívám. Jo? Mm-hmm. A to je to vlastně ta energie. Spojím tu myšlenku s tou energií a vytvořím podvědomý záměr. Mm-hmm. A tady to děláme vědomě, to znamená, že já chci, aby to ohlo, to vím. A jenom jakoby se soustředím a řeknu tomu vlastně ten svůj záměr, řeknu tomu třikrát ohni se. Dám do toho jako energii právě toho prožitku. Jo. A pak jenom vlastně jako zkouším, protože v nějakém momentě ten kov začne jako měknout, začne být o něco měkčí, než byl předtím. Hmm. A pak vlastně najednou jako je tam pocit, jo? Pocit toho, že je to měkčí. A já mám vlastně nějakých, já nevím, 5-7 vteřin na to, abych to jako vohnul. A ono se to najednou zasekne a dál to nejde. Jo. Co už ty? To přestane to být měkký. Tak to... Já neříkám, že jako nepoužívám, sílu používám, ale ne takovou, jako bych musel použít na to normálně. Jasně, ty musíš vyvinout protože, něco, aby se to... Protože já hledám jakoby ten pocit, jo. Jo. To je nejenom pocit, že je to měkčí, ale je tam i pocit vlastně, kdy jako mi to říká, jo, teď. To je ono. To, no. A my to známe, jako to když se ti něco povede, jo, to je ten prožitek, to je ono. Hmm. O to vlastně jde. A o to jde. Něco se uskutečnilo. Hmm. Jo, že vlastně celý náš svět je jenom prožitkem, ničím jiným. A jaký jsou tady formy, je úplně jedno. Jak jsem mluvil o karmické vizi, tohleto všechno je naší společnou karmickou vizí všech těch bytostí na této planetě. Hmm. Jo. To nedá ani na zpátek, člověče. No, ono to nejde pak. Ono to zatuhne. Jo, to znamená, že všechny bytosti na této planetě vidí ten svět tímhletím způsobem. Jo? Máme takovýhle těla, máme... Snaž se, prosím tě, snaž se. Narovnej se. Ježišmarja. To je hustý. No. A... Takže žijeme jako v tomto prostředí, protože prostě je to naše vidění světa, je to náš filtr, přes který vidíme svět. Mm-hmm. Když se všichni rozhodnou vidět ten svět jinak, mm-hmm. tak stromy budou třeba žlutý. Třeba žlutý a budou z cukrový vaty a v potokách poteče sirup. Mm. Jo, je to tak, že pro co se většina rozhodne, tak to je. A teď jsme se všichni rozhodli, že budem nemocný a umírat na to jméno, na něco, co se neříká. Mm. Na to, co se neříká. Nejmenovat, prosím. Hmm. To je hustý. A umírat budeme stejně, i bez toho. Hmm. To je fakt... Život
je hazardní hra. To koukám. To si musíte prostě uvědomit. A vždycky končí smrtí. Zatím to nikdo nepřežil, hele. Ne, jako umírá tohle tělo. Ale to vědomí ne. Ale vrať se zase tam, kde jsi byl předtím, jo. To znamená, je tady nějaký pocit, že jsi. Jasně. Že existuješ. Ano. Jo. Tak se jenom vrať k tomu pocitu, že existuješ. Ano. Kde je ten pocit? No tady. Tak zase tenhle tu představu, že je v nějakém místě, zahoď. Jasně. Tak kde je teď ten pocit, že existuješ? Nikde. Odkud to pozoruješ? Jakoby... No teďka od nikud. No. To je ten stav, ve kterém jsi. Může ten stav zmizet? No ten nemůže zmizet. Takže je tady pořád, že jo? Až tohleto tělo zestárne a zemře, zmizí ten stav? Ne. Až budeš mít nový tělo, kdo v tom těle bude? To nevím. Jo, ten stav si navlíkne nový tělo. Bude v tom těle nebo nebude? No bude. Bude, no jasně. Jo, protože to je to tělo je vlastně jenom biologický skafandr, který my používáme v tom, aby jsme mohli tuhle tu 3D realitu zažívat a nějakým způsobem ji vytvářet. Když přestane fungovat, tak tohleto tělo opustíme a po nějaký době, 49 dnů se říká, začneme oživovat jiný tělo, nově vznikající. Fakt jo. A zase budeme jednou součástí jakoby té zkušenosti toho těla. Ale nejsme to tělo. Jo, to znamená, že my se jenom přesouváme v čase ze zkušenosti do zkušenosti a jedno, jak vypadáme. Jenomže zapomeneme na to, že jsme tím vědomím a stotožníme se s tím tělem a bereme to strašně vážně. Ale jako my sami zemřít nemůžeme. Zemře tohle tělo. To je daný. Co jednou vznikne, musí zaniknout. Ale vědomí tady bude furt. Ale vědomí tady bude furt. Dokonce i ty informace tady budou dál. To znamená, to, co jsem, tu zkušenost, kterou jsem měl dřív, tak já si přetáhnu do toho nového skafandru a nějakým způsobem to znova začnu rozvíjet, obnovovat. Já jsem malíř, takže jsem si toho všimnul jako nějakého principu, že na co šáhnu v tom malování, tak mi jde. Samo od sebe. Začal jsem malovat strašně pozdě. Jo. Když chcete, aby vaše dítě šlo na nějakou školu, tak ho nutíte už v 6 letech prostě chodit do kroužků a na střední potom jako už je docela připravený. Já jsem začal malovat až, nebo kreslit až ve 14 letech a v 15 jsem šel na střední školu. Jo, s každou tou kresbou to prostě vždycky bylo jako o mnoho lepší než předcházející. Sám jsem se tomu divil a pak vlastně mi došlo, že to je jakási zkušenost. Já jenom obnovuju zkušenost, kterou jsem měl dřív. Jasně. To je hezký. Ty hraješ, zpíváš. Tom, no. Jo, a to je zase jenom prostě, už si tu zkušenost mnohokrát prodělal a teď jenom zdokonaluješ. Zase se k tomu vrátíš a zdokonaluješ. No teď v poslední době hodně mluvím teda. No. To nám jde dobře. Někomu. Mně ne, já nerad mluvím. Já mám na to poslední otázku. Myslíš si, že, co si myslíš, že to je autorita? A myslíš, že jako je dobré furt poslouchat autority? Takže jsou to takové dvě otázky víceméně, takové jako malé, decentní. Tak je to takový taoistický přísloví, který říká, jako když chceš rozpoznat svou podstatu, najdi si mistra a buď u něj 2 roky a přijmi všechno, co ti říká. A po 2 letech ho opust, abys mohl být sám sebou. Jo, je tady takový ten princip, neříkám, že jako každý musí být jenom dva roky nebo a celý 2 roky, ale je tady takový ten princip, že máš prostě, když má někdo nějaké zkušenosti,
a to s tebou to souzní, tak ti asi něco může předat. Ano. Tak prostě ho poslouchej, jo? Ano. Buď otevřený a prostě vnímej, co ten člověk ti předává. Ano. Ale po nějaký době zjistí, že vlastně on ti předal vlastně nějaký pohled na svět, který ty můžeš ze své zkušenosti zase dál rozvíjet. Mm-hmm. A ty prostě se musíš odpoutat. Mm-hmm. A taky to s autoritama. Autorita tady je. Jo? Všechny učitele, kteří přišli do mého života, prostě si jich si nesmírně vážím, ale prostě musel jsem v nějaký době jako jít dál. Mm-hmm. Protože bych nebyl sám sebou. Jasně. A jestliže v té společnosti se naučíme někoho bezmezně poslouchat, mm-hmm. a nechceme se od něj odpoutat, tak ano. Je to nějaká nezdravá závislost. Jasně. Jo, i osvícení mistři mají své vrtochy. Jasně. Vždycky je asi dobrý poslouchat tady. Jasně. Tady to máme. Tak ono jako právě takový balancování neustále nad tím, co je ještě můj jako nějaký podvědomý program, že jako něco odmítám a co už je jako opravdu jako touha po nějaký změně a po nějaký cestě dál. Mm-hmm. Ale ono nás to prostě jako, ten život nás směřuje sám, jo? My furt chceme něco jako ovládat. Ano. A nějakým způsobem každou situaci ošéfovat. Ale v podstatě, když se jako uvolníme do toho, co je, tak ono to prostě přichází a my v tom fungujeme a zase to odchází. A zase přichází něco novýho a vlastně jsme najednou jakoby součástí toho proudu plynutí života. Mm-hmm. Jakmile se tomu začneme stavět, začneme to jako všechno vymýšlet a chtít to jako všechno ošéfovat, tak jako z toho nikdy nebude nic dobrýho. Mm. Jo, budeme mít jenom potíže. No tak jo. Jo, Míro, když tak zavři oči a nastav svou dlaň. Máme takový ten. A moc děkuju za to, že jsi sem za náma i s manželkou jsi sem za náma přijel. Já děkuju. Takže vlastně se nemáme čeho bát. Nebojte se. Život je skvělej. Nabízí vám všechny možnosti a stačí jenom, abyste je využívali. Prostě jenom splývejte s tím, co je. Ať je to špatný, ať je to dobrý, všechno je stejný. Jo? Ničemu se nebraňte. Protože i z toho blbýho se nakonec vyvine to dobrý. A když je to moc dobrý, tak to zase bude blbý. A ještě nám tady završuj, kde tě lidi můžou najít. www.mirekvojáček.cz. Oh yeah! www.mirekvojáček.cz. Takže kdybyste potřebovali dál zase se nějakým způsobem sladit a náladit, stačí kliknout na internetové stránky, spojit se a Míra vám to všechno vysvětlí. Budeme ve spojení. Ve spojení, v dobrým naladění. Oh yeah. Tak jo, my se s váma loučíme, mějte se krásně. Tak jo, ahoj.